Něco z posilovny. Do posilovny se vydáváme s různými cíli, kterých chceme dosáhnout. Ať už sníme o maximálním silovém výkonu ve dřepu, o hmotně rozvinutých pažích, nebo si chceme zlepšit držení postavy. Vždy bychom měli procvičovat rovnoměrně celé tělo a zařazovat pravidelný stretching. Proč tomu tak je velice jednoduché. V našem těle nacházíme v zásadě dva druhy svalových systémů s opačnými vlastnostmi. Jedná se o svaly posturální a fázické. Typickou vlastností posturálního svalstva je přirozená tendence ke zkracování. Příkladem může být velký sval prsní spolu s předním deltovým svalem, horní část svalů trapezových, střímovače zad či bedro kyčlostehenní sval. Svaly fázické naproti tomu vykazují sklon k oslabování. Řadíme mezi ně například dolní část trapezových svalů, rombické svalstvo, přední pilovitý sval, svalstvo břišní a svalstvo hýžďové. Máme-li na jedné straně tendenci ke zkracování a na druhé straně k oslabování, dochází při nesprávné vedení tréninku u fyzicky neaktivních jedinců neestetickému držení těla, které nezřídka doprovází zdravotní problémy, bolesti v zádech. V této souvislosti rozlišujeme dva typy tzv. Horního a dolního skříženého syndromu. Typickým příkladem horního skříženého syndromu je neestetické hnábení spolu s přetočeným rameny, vystoupilými lopatkami a hlavou by vsunutou jakoby do těla.